Kde život? Ale na píču. Z matiky nedávám půlku otázek. Prosím tě. Klidu, ne? Víš, že to jde každýmu. Hej, čau, Huďo. Tebe rád vidím. Zdar. Čau. Ale nemáš tady nějaký to skero, jak jsi mi posledně prodal? No tak jestli máš objednáno přes můj důmyslný rezervační systém. Prdele, ty vole, to nemám asi. Tak, no to je jedno. To dneska mám víc, ale. Super. Vstaneš. Je to vždycky. Jasný. A dík, kámo, jsi ten nejlepší, jo. Čau. Tak. Nějaká novinka tohleto, ne? Co? Prvá je novinka. Počkej! Ti ukážu novinku. Tam jsem to. Sakra. Jo, tady, tady. Ha, novinka! Co nám to říct, no? Mě to vždycky pálilo. A? Dovedeš si představit ty špinavý... ženský ruce. Jak se tím mydlí? Co? No, kde jsi vzal formu? Víde, víde. Hlavně nemůže být žádná autorita takový na člověk. Podívej se, hlavně ho nedráždě. Ještě ti to při maturitě zavaří. Tak to jo, ten tak. Po něm půl roku opravdu tam bude chyby. Jo, chemie. Počkej, to nás vlastně. To by nikdy nešlo. Protože to je mazec, že jo? Se stačí do toho trošku dostat. Vidíš to všude kolem sebe a už nemůžeš ven. Ne? Co to tady probíráte? Jsme řešili školu. No. Ty bys měl hlavně řešit svoje učení, svaťák, a proč někde plákáš? Co jste dělali? Smrdíte kouřem, oha. Matkali jsme v kůrně, mámo. A i Luďa mi pomáhal s balíčkama. Odpoledne s tím musím na poštu. A víš teda, že se máš učit, jo? A já vím, co mám a co nemám dělat, jo? A krom toho, co v hlavě nemáš, se do ní stejně za týden nedostaneš. Dneska přijde paní Maruška na kosmetiku. To možná i pan Gorod se staví, ne? Cože? Prosím tě, kam zase jdeš? Však víš, že se máš učit. Ano. Jel na kole a srazilo auto. Nemocnice volali, že už se nedalo nic dělat.
Jsem myslela, že doma nikdo není. Tady takový ticho. Je divné to ticho. Ježiš, vůbec jsem tě neslyšela. Jsem to přines. Tady jsem ti udělala svačinu. Díky. A co maturita? Je vyznamenání. Teda... Počkej. Tady jsem ti něco. Díky. Se ani tolik nezměnil, co? Ty pěkný, Ludvíku. Vole! A je to venku, vole. Pojď na brko, vole. Vypni, pičo! Vysvěr odsaď! Celý den jen tak sedí a popíjí šatony. Kosmetický salon Květa? Ah. Dobrý den, paní Maruško. Jistě. Ne, to je pochopitelné, že vám do toho něco přišlo, ano. Ne. Nic se nestalo. Zavolejte, až budete mít čas. Ano. Naschledanou. ...kilometrů za hodinu. Zítra čekejte zpočátku většinou zataženo nízkou oblačností a mlhy. Během dne místy, zejména na horách, skoro jasno. Klidno nebo slabý severozápadní vítr do 10 km za hodinu. Tlaková tendence se trvá postupně slabý pokles. Já jsem tě s tím nechtěla utravovat, ale celý týden jsem volali tátovi na mobil nějací zákazníci. Tak jsem vysvětlovala, že... No co jako? No víš... Jsi vlastně jedinej, kdo ví, jak ten tátův biznis fungoval. Celý 4 roky se na tu Chemku do Prahy těším, tak konečně můžu dělat něco, co mě baví. Buďo, Praha počká, teď musíme všichni držet spolu. No, to teda musíme. Podívej, už nejsi dávno malý kluk. Zatím si všechno dostával od nás, ale teď si budeš muset starat od sám. Od vás? Mně se zdá, že se tady doteďka spíš o všechno staral táta, ne? Podívej. Když se ti to povede a vyděláš nějaký peníze, tak já si koupím ten laserový depilátor, no a rozjedu salon Květa ve velkým. Když jsi to neudělala už dávno, co jsi dělala celou tu dobu? Víš co, dokonči to, co táta začal, a pak si víš, co chceš. Všechno fičí, jak má. To vidíš. Teda až na moji matku, no. Kde ten klobouk se tady byl? Vyhodila jsem ho. Bylo to nevkusný a neúctivý. Není kafe? Nejsou prachy, není kafe. Je to piča nebo co? Tak jako... No takhle bych to úplně snad neřekl, no. A víš co, furt jenom něco chce, nic nedává, jenom bere. Vím, se nezajímá, rozumíš? Ale buď rád, ne, že se nezajímá. To, co? No a navíc, když chce, vole, tak ať chce, ne, prachy teď máš, vole, tak
Ale nemáš babu, tak vraží do matky, ne? Ať má radost. Tak. No, tak tohle to dám na domácnost. Tohle to bude pro Kateřinu, ta taky potřebuje. A tohle, to si odložím na ten laserový depilátor. Tady tak medituju. Jsem koukal, jaký to tady máš vlastně docela pěkný. To kouříš. No. Chodíš pořád ožralej. To máš v genech po otci. Ten taky všechny problémy řeší chlastem. Co to ty je neřešíš vůbec, že jo? Radši je necháváš na jiný. Ale nedovoluj si. Ještě furt je tohleto můj byt a já jsem tvoje matka. No, ale moje prachy, ty jsou ti dobrý, viď? Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. Taky vám chci říct, že budu mít brzo ten novej laserový depilátor a už to vůbec nebude bolet. Takže se na vás těším a určitě se ozvěte. Naschledanou. Co jsi řešil? Ale co je ti vůbec do toho? Co pořád něco řešíš? Buď ráda, že máme prachy. Jsi jako matka. Hana, nejsem úplně blbá, já dobře vím, co tady provádíš. A nejsem jediná, kdo si to myslí. Ale si kvůli tobě fakt nechci dostat do Bruselu. Co jako budeš dělat, Kateřinko? Stěhuji se ke svýmu mladýmu, už to tady nedávám. Kateřina tu dnes byla. A co? Bude se dál. A teď smutná zpráva z Berounska. V sobotu bylo na nádražních toaletách nalezeno tělo teprve 14-leté dívky z Berouna. Podrobnější tetva zjistila, že dívka zemřela na předávkování pervitinem. V poslední době se tento nedůstřed všechny a tím dál tím více. Zase jdeš. Policie se snaží vypátrat osoby, které se spolu podílejí. Co mám dělat? Nevím co. Filipe, viděl jsi ty zprávy teďka? Ty jak se neznáme? No,
co? Prostě to nešlo, jak jsem si představoval. Ne? Jako, když já jsem tam, neřešil jenom ty mejblíčky. Zajímá tě to vůbec? Hele, to víš, že mě to zajímá. Víš co, dopij si to kafe, uklidni se a pak mi to všechno dopovíš. Já teďka jdu na detektivku. A jestli chceš, pojď se mnou, přijdeš na jiné myšlenky. Co to tady děláš? Ty jsi se snad zbláznil! Co pak ti hrabe, rozpadla jsi mi nejdražší krémy!